Objevili jsme Subway Surfers v reálném životě. Ale narazili jsme na extrémně zlého hlídače. Ahoj, já jsem hrozně moc zlobil. Tak sleduj až do konce, ať víš, jak to dopadlo. Právě teď se nacházíme už jenom kousíček od Stražníkovýho baráku. by se měl vyskytovat reálný Strážník. Subway Surfers, takže já se fakt těším, až ho potkáme. No, musíme jít ještě chvilinku po kolejích. No Anetko, ale nezapomeň, že jestli se tady nachází Strážník. tady bude někde nacházet i ten nic, Jeho fotr. bude bez tak extrémně nebezpečný, takže bychom si nejdřív měli jít vzlítnout dronem a pořádně to tady prozkoumat. Lidi, právě teď už se nachází dron ve vzduchu. A co? Sledujte, tady kousek od nás se nachází nějaký opuštěný... Strip club. No to jo, Fizi, a jsou úplně posprejovat. Vidíte to? Vidíte to? Tam už je ten... Jeho fotr. To jo, ale co tam hlídá? No, to vůbec nevím, ale třeba tam by se někde mohl nacházet ten... Strážník. A já mám nápad, já zkusím to Fotra. nákat, já jsem si přesně na tohle video vzal tenhle ten Dildo. Já před tím strážníkem budu dělat, že tam něco sprejuju a potom mě ho totálně naštvu a on poběží za mnou a vy se budete moci podívat do toho. Strip klubu. Já utíkám! Jo, tak jo. Výborně, já doufám, že to Vítě pořádně odláká.